Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, který je trošičku speciálnější, protože jak můžete vidět, dneska tady budeme hrát Warzone. Mám takový pocit, že ve videu jsem hrál s Tajtou Ramkou. Konečně jste se dočkali, tentokrát vám na YouTube tady ukážu, jak hraju Ramku s Vlkem. Je to dost dobrá Ramka na long range, s tím, že nově, jak nám tam přijeli Combat Scout Perk, tak je to prostě beamovací mašina. A jestli hrajete Ramku, tak je to prostě asi i vaše nejoblíbenější Ramka jako váš loadout na long range. S tím, že když už jsme u toho, BOOM, jestli jste RAM 7 mástři, tak klikejte na první odkaz dole pod videem, protože mám novej limitovaný merch na Warzone. Takže jestli jste fanoušci Warzone a Ramky, tak je to udělaný přímo pro vás. Jinak takhle jsem ještě hrál MP5, takhle jsem hrál tu Ramku a to je vlastně jakoby všechno. Tady mám dvě long range Ramky, tady vám ukážu ještě tady tu Ramku, kterou už znáte, to už jsem vám na videu ukazoval. A jo, hele, já to nebudu obkecávat, hrál jsem Dua s Bendrem a máte se na co těšit. Takže si vemte něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití a jdem se pustit do videa. To je týpek. Kde? No, tady jeden a druhý. Máme. Wow. Prej, wow! Tam sem padaj zpátky. Jo, míří na mě. Tady. Ještě jeden. Kde? Nevím. Dobrý, ne, možná. Asi dobrý. Vidím, bacha. Woo! Vedle, ty vole. Ty vole, pojď dolů. Ježišmarja! Nice! Já jsem padal ze střechy a poslal jsem mu to. Tady přijímám na hrazi. Kámo, tady za kamerem. Nice. Ještě, že byli špatní, kámo. Ty vole. Na garáž. Oh, on se tam mám ještě blíž, jo. Za mnou ještě. Tam jich je víc nějak, ty vole. Jo, to je tu hodně lidí. On mě sundal. On měl luk, ten den. Kámo, on věděl a já měl dead silence, já to nechápu. Je u tebe? Jo. Už na něj vidí za chvíli. No. Ježiš, dík. Tak měl ani dost. Dík, ty vole. To bylo těsný. Já už jsem nevěděl, kam se zalíst. Dobrý, vydržel si dost, kámo, vydržel si všechno. Jsi borec. Já si pám pistolí, ten mě měl vyběrnout třikrát. Bacha, čumí tady. Já vem, ne, bacha. Dead. To byl jenom on asi. Já jdu spodem. Dole. Míru dělá, na, ty vole, dobře. Fuj. Jsou dva u sebe. Tady je druhej. Je stanutej v tom rohu, dobrý. Kámo, M19. To má postavený, ty vole, úplně mě to zbraň se znechutila. Už si berou loadout. Vyskoč, vlastně. Yellow. Yeah, I see him the phone, bro. Hele, Jufko. Mně letěj sem. Nemá shieldy. Do bílejch. Jo, je tady. Pod náma. Tamhle běží. Ten čeho trošku sežral. To je úplně jedno, hrajem teamově. Ne, mě koukají od tebe. Dead. Je na věži, jo? Já nevím, kolik jich tam do shieldu, je. Do shieldu. Dostal pěkně. Znova do shieldu, běhá tam jak pomatený prase. Dead. Down. Ale tamhle jsou dva a ty budou muset běžet taky, ty vole. Už běží, no. Pěkně, a ten druhý dabě. Finish. Jeden z nich, wow, to už tam je, jo. Jo, už dostal. Z toho Marku jsem slušný přidat. Down, běžím na modrým. Hele, to je god, kámo, ten. Aha, oni tam mají to, tu srandu. Down. Pěkně jsme dobrý. Hej, sniper. Kde? Dva dokonce. Oni mají cold blood, patřte mi, je to neoznačuje.
Dostal, dostal. Má Cold Blood, jo? To je blbý, kámo, oni hrajou Cold Blood. Je dole! Ty vole, kámo, ten mě sundal mega rychle. Ty píč. Co to má? To mě dal brokou jak s... Kámo, on má neskutečný kulomat. Kámo, dáme mu. To ne, jasný. Zono. Ty vole, já se nevytočím. Dobrá práce. Já jsem ho i nehit. Já ho vykřičel, díky vole. Disabled tě. Ne, ne, on vyskočil. Dostal jsem. Pěkně. Ne, on vybouch ten nákladák. Ale dobrá hra, jakoby. Jo, jsou tady. Dopadl ten full steam teď. Jsem mrtvej asi. Jo, jsem mrtvej. Jednou jsem downul. Čekaj, až budou na loadout, jo? Už tam běží. Ty vole, kde jsi vzal za mnou? Co mi to dal, ty... To možná lívo a dej dua. Vlady jsou hard. Dáme. Musíme jenom prostě si dát pozor, no. What? Tolik peněz na zemi, kámo. Oni tamhle naparkovali. Sem, hele. Jo, je to unlooted, no. Já mám jenom 30 hadů navíc. Na střechu, já ti hodím. Sám ten zas. Nice. Furt tam jsou na parkovišti. Na mě sniper? Jo, v baráku. Jo, dva vzadu. Au, bacha. Ne! Já jsem zrovna skočil. Ty vole. Nemůžeš to, musím odjebat. Ne, já to zkusím. 50 metrů je jakoby na těch skalách tady za tím barákem. Ty vole, já chcípnu, než sem přijdeš asi, ale. Ty tady už. Tak rychle. Oh, tak to bylo poslední tik. Díky. Tady, přede mnou. Jo, to bylo. Ty vole, ještě dva, ale tady by měli. Jo, tamhle vidím jednoho. Ty vole, je skoro mrtvej. Já mám 11 nábojů. Je tady. On tě zabil. On to rašnul, no. Já zabiju zpátky dovnitř. Je dead. Já tam mám prachy možná. Tady běží. Jeden crack. Druhý crack. Já nemám Marka. Musíme jít do p***. Mám tu Helenu. Oh, je tady nahoře, ty vole, to je zas... Je tam ve dveřích. Beží, je tady. Nice. Máš peš? Jsem to narval do huby. Jo, že se vrátím. Je pod náma další, jo? Běží. Kurva, jsem teď... What? Co jsem to dal? Ty vole, oni už byli nahoře oba dva. Doufám, že to nemá fall. Dobrý, ne. To je úplně blbá zóna, kámo. To bych šel, možná pojďme úplně to obejít zleva, Ten trak, ty vole, bacha. Nestřílej, kašle na to, pojď za mnou. Takhle jsem. To je divný, počkej, to je 30 lidí, kde jako jsou. Tady. Nemá shieldy na oranžovém. Zůstaneme tady tím pádem, akorát oni nás vyhodí, no. Já ho zabiju. Jsem mountnutý. Nemá shieldy. Ne, nezabiju. Já se budu tady plazit asi. 10 lidí už ale jenom, to není moc. Ty vám nikoho nevidím. Jo, tady. Je kreklej, ale my tu dostaneme, ty vole. Pod náma je budka. Přebíhá. Já jdu pro fully loaded asi, kámo. Já jdu pro fully loaded. Ne, on tam je. Přebíhám. Kry mě. Přebím. Jak to dostáváš za to? Dobrý, já přežiju. Kry mě jenom, ať mě nerašne. Já jsem živej. Vodně, jo? Jo, já se zvednu. Ty vás toho mám nesundal, před tebou leží, jo? Máme se plazí za ten růžek. Pěkně. Nechápu, jak to, že teď žiju. Já to taky nechápu, kde jsem teď. Já nevidím teď. Já taky ne. Jo, můžem.
Prosím jich pět, bacha, bacha, ať nedostaneme z těch skal. Jo, tamhle běží další. Mám náboje, jo už. Na. Sát, ne. Ale zpátky. Ne, to nedám. Odkaď. Ale jsem schovaný. Pojď, tady vevnitř nejsou. Tři kvary. Se snažím. Down. Pěkně. Je to 2v2, je to 2v2. Jsou zatím. 34 metrů, no. Tu tam blbá, no. Čumí. Down. Má jedno. Je kreklej. Dead. Yes. Ty vole, yes. Konečně. Jenom 9 kilů, ale. Jo, ale mám 4, skoro 9, ale mám 5 karemy skoro. Ty vole, byly dobrý, jakoby tady.